Pozor, protože tihle kluci umí třináctky a doufejme, že sem do širokého dolu přijeli. Start nám proběhl v pořádku a poprvé podlužany nám vybíhají z základny. A je to dole! Je to dole! 14-15, 14-43! Nové město a putovný pohár Podlužany! Startuj a pomy. No podívej se, já jsem si říkal, Podlužany, páté místo na slovensko-moravské hasičské lize, pánové, klobouček, smekám. No, a už je to tu ty 12 kovy. Už je vidíme. Sa dokiepiu. Taký dobrý človek, človek, posadil ju na vysoký stolec, stolec. Dáne ja spirinu šupšťou pod perinu hálu, župalec je bolel, bolel. Dáne ja spirinu šupšťou pod perinu hálu, župalec je Chcípeš moji ruži? No to čo, jak je tento? Dobre, tak. Božná, snažila by to.